최고의 경기죠. 마지막으로 za to, co předvádí, za to, co zvládá. Myslím, že tady v České republice je jediná, nebo minimálně jedna z mála kaskadérek na motorce. Tak, teďka Martin vám ukáže, že se dá jezdit pěkná show i na slabý motorce, na nepřetě 150. Samozřejmě taky trošku utravený. To známe v jeho historii, tak na těch strojích začínal, měl jich několik, na každý měl trošku jiný úpravy a teď vidíte sprint, jo, Káťa má náskok a Martin na dvojku předjel. Takže vidíte, že ta 150 teď trochu trápí na rozjezdu, ale ve finále zvyklí. Co myslíte, dejte ještě jednou odvetu. Tak, teď vám si ukáže zase pár tričků tady na tý, tak, to počte ho pěkně. A když budete hodně tleskat, tak odsud dá přední kolo a pojede bez předního kola. Takže s malou motorkou se dá dělat velký stunt riding. Tak trošku to má, no, tam se běhá za motorkou, tady se běhá za motorkou. Každopádně to vyžaduje i docela značnou fyzičku, takovýhle ježdění na motorce, to není jenom, že se člověk vozí. Musí opravdu se hýbat a musí být v kondici. Nádhera. Tak, trošku potrápíme dvouták po omezovači. To snad ani omezovač nemá tohle. Jak už bylo řečeno, několikanásobný mistr České republiky a mistr Evropy ve stunt ridingu.
Autorka asi nemá tolik výkonu, aby to nebylo, když na to matky sedí, tak se to vždycky sleze, aby mohl dělat nějakou gumovačku, ale u té velké motorky to zvládá i s tím. A opět Káťa Jendová. Tak a já vidím Martina, že jde šroubovat. A jestli pak uhodnete, co bude šroubovat? Asi uhodnete. Tohle si srovná v hlavě, abyste tu motorku dokázali ovládat takhle za zády. Všechno je samozřejmě úplně naopak. A Káťa je že umí. Já vždycky objevuju, že na tom jezdí takhle v takových lehkých botách a nejlépe v tričku, bez kalhotů, teď je samozřejmě chladno, takže říká, že asi zmrzla, kdyby nám tady jezdila v negliže, ale... Tak, Martin si dá ještě jednu sestavu. Silný motorce v kombinaci s Káťou, slabý motorce. Mm-hmm.
taky krátký, dokonalá dvojka, sehnaná. Jak proszę, bo panie, nie da to na to.